Hezký den z Brna, konkrétně z městské části Líšeň. V dnešním videu si představíme krásný byt o původní dispozici 3+1, upravený na 4 pokoje, kuchyň a zasklený balkon. Byt se nachází v domě za mnou, tak se pojďte podívat. Jedná se o 4. patro v 8-podlažním panelovém domě, takže přesně to, co nejvíce hledáte. Při vstupu do bytu nás přivítá prostorná chodba s výměrou 13 m2, ze které se můžeme takřka rozběhnout na všechny strany. Obrovskou výhodou je velká vestavěná skříň zabudovaná v rohu chodby. Ze vstupní chodby procházíme do kuchyně. Ta nabízí dostatek prostoru na vaření i posezení u stolu s luxusním výhledem na celé Brno. Kuchyně je vybavena vestavěnými spotřebiči. Myčkou, horkovzdušnou troubou a keramickou deskou s plynovými hořáky. Samotná kuchyňská linka je vyrobena na zakázku. Jako další nás čekají dva pokoje, které vznikly díky přepažení původní místnosti s výměrou 16 m2 sádrokartonovou příčkou na dva menší o výměrách 8 a 8 m2. Výhodou této proměny je fakt, že sádrokartonovou příčku lze kdykoliv odebrat. V opačném případě má každý pokoj svůj radiátor a okno a stávají se tak plnohodnotnými pokoji. Další kroky ze vstupní chodby nás přivedou do srdce bytu, obývacího pokoje s výměrou přes 20 m2 a následně i do dalšího pokoje o velikosti 12 m2, v tuto chvíli využívaného jako ložnice. Z obývací části lze vstoupit i na zasklený balkon, který je možné využít jak k relaxaci nebo případně pro pěstování bylinek. V neposlední řadě nabídne stejně krásný výhled na Brno jako okno z kuchyně. A to vše díky skvělé poloze bytu. Oddělená koupelna s toaletou ve výzděném jádru jsou další přidanou hodnotou bytu. Okolí domu je dostatek místa pro parkování i výžití pro děti. Městská část Brno Líšeň nabízí kompletní občanskou vybavenost. Školy, školky, několik supermarketů, dětský lékař, zubní ordinace, pošta i kvalitní restaurace. A mimo jiné i kousek do přírody, například procházku na nedaleký vysílač Háry nebo do vyhlášeného Mariánského údolí. Líšeň nabízí výborné spojení do centra Brna pomocí MHD hned několika způsoby. Tramvajovou linkou číslo 8, autobusem číslo 78 a trolejbusy číslo 25 a 26. Pokud hledáte bydlení nebo investici právě v této lokalitě a nabídka vás zaujala, ozvěte se mi a domluvte si termín prohlídkového dne ještě dnes. Těším se na setkání s vámi.